Tak Tondo, dneska další nerváku, umíme to vůbec bez nervů? No, to vypadá tak asi ne, ale tak to prostě je, tak ty zápasy jsou těžký, je to vyrovnaný, to asi bude vypadat furt. Po dvou třetinách jsme vedli 3-1, vzpomněl jsi trošku na ten zápas proti Pardubicím, když jsme dostali hnedka v té třetí góla? Tak v hlavě jsme to asi měli všichni, ale tak hráli jsme to dobře, hráli jsme dobře odzadu, myslím si, že dneska to bylo lepší hodně. Jak jste do toho zápasu vůbec vstupovali po tom, co se vlastně stalo s těma Pardubicema? Chtěli jsme hrát zodpovědnější, no, hráli jsme na 0-0, hlavně my jsme nedostali, hráli jsme odzadu, to se nám vyplatilo, dali jsme góly a je dobře, že jsme dneska vyhráli. Hrálo v tom nějakou roli i to, že vlastně Motor už nemá o co hrát? Věděli jste o tom? Věděli jsme o tom a nepřipouštěli jsme si to, oni hráli dobře, napadali nás, bruslili, měli lepší pohyb za začátku, my jsme nehráli zrovna jak dneska dobře, ale zaplať pánbůh, že jsme vyhráli. Ty si to dneska golově načal, bylo to z přeslovky, ale nebyla to úplně typicky přeslovková akce, tak můžeš to trošku popsat. Byl spíš takový protiútok vlastně a pak Ziky mi to tam hodil, já jsem ani nemířil, spíš se mnou vystřelil, chtěl jsem dát co největší ránu, ani nevím, kudy mu to tam propadlo, ale byl to gol. No. Co říkáš na Kehyho, že to vůbec zkusil s tím, jak je pošramocený v tom obličeji? Tak před ním klobouk dolů, no, jako asi se mu nehrálo dobře, ale hrál dobře a super. Koukáš na tabulku ještě před těma posledníma třema zápasama? Já to prostě nekoukám, chci vyhrávat a nesleduju toho. S čím pojedeme na příští utkání do Budějovic? Budeme chtít zase vyhrát, vlastně potřebujeme ty body, takže určitě tam pojedeme s tím, že chceme vyhrát za 3 body.